Původně dneska mělo být video o knížkách a komiksech, které byly představeny na Star Wars Celebration. Ale pak jsem si řekl, že to nemá asi smysl, protože knížky, které vyjdou v Americe na podzim, vás asi příliš nezajímají. Vás zajímá to, co vyjde teď v Čechách. Takže si o nich popovídáme, až to bude aktuální. Místo toho tedy bude dnešní video o mých 5 nejoblíbenějších momentech ze Star Wars Celebration v Orlandu. A logicky jsem vynechal trailery, protože je jasné, že by v tom seznamu byly. Začněme tedy první událostí, a to byl panel ke 40. výročí Hvězdných válek. Už jenom z tohohle panelu bych si mohl vybrat 5 mých nejoblíbenějších momentů, jak to bylo napěchovaný. Slyšet mluvit George Lucase o Hvězdných válkách, vidět Haydena Christensena, jak je opět přijímaný fanoušky Hvězdných válek, nebo dokonce vidět Harrisona Forda, jak se poprvé účastní Star Wars Celebration, to bylo něco opravdu úžasného. A člověk tam ani nemusel být, aby cítil tu skvělou energii a atmosféru, která z celé místnosti sálala. A třešničkou na dortu byl ten okouzlující moment, když začal hrát John Williams. Zkrátka a jednoduše, pokud můžete, běžte se podívat na oficiální Star Warsácký YouTubeový kanál a pusťte si to ze záznamu, stojí to za to. Další věc, kterou určitě musím zmínit, je to úžasný video k uctění památky Carrie Fisher a poté i tu následnou přednášku, kterou měl Mark Hamill. To video jsem viděl už asi 10krát a pokaždý mě rozbrečelo. A to povídání Marka Hamilla o Carrie Fisher bylo v podstatě o tom, co s ní zažil a jaká vlastně byla. K mému vlastnímu překvapení jsem se po většinu času řezal smíchy. Když Mark například vyprávěl, jak si představuje, že na něj každý den zhlíží z nebe Carrie Fisher s těma velkýma hnědýma očima a usmívá se na něj a přitom ukazuje obří prostředníček, tak to jsem vyprsknul i kafe. Bohužel tahle přednáška není na YouTube samostatně, takže ji budete muset najít. A jelikož jsem vám to chtěl co nejvíce usnadnit, protože ta přednáška opravdu stojí za to, tak v popisku videa najdete odkaz na záznam z livestreamu a také čas, ve kterém přednáška začíná. Další věc, která mi způsobila záchvaty smíchu na Star Wars Celebration, bylo rozhodně cvičení s Ashley Eckstein, což je herečka, která mluví Ahsoku Tano. Ta si pro děti připravila sérii cviků, která jim měla pomoci s tím, aby se začali trošičku hýbat, a samozřejmě to bylo i pro dobrou věc. Ale když to předváděli na stage StarWars.com, tak to bylo k popukání. Člověka načnou už jenom názvy těch jednotlivých cviků. Kick, fisto, X-Wing Jumps, Java Jumps. Přičemž ten poslední cvik Java Jumps jsou absolutně úžasný, protože to máte vyskočit do vzduchu a udělat to javovský útiri. A když to právě předváděla na té StarWars.com stage, tak to bylo opravdu popukání, protože tam de facto dvě dospělé ženy skákaly a dělali útiri, útiri. Tahle věc je úplně úžasná a opravdu každý den si dám minimálně 2 várky Java Jumps už jenom kvůli tomu, jak je to k popukání. Protože vám to automaticky zvedne náladu, takže i když jste úplně v čudu, prostě si dejte 1 várku Java Jumps a hotovo. Další moje oblíbená část se táhla napříč několika panely a byla to dynamika mezi Warwickem Davisem a Anthony Danielsem. Warwicka znáte jako Ewoka Wicketa a spoustu dalších postav ze světa Star Wars. A Anthony Daniels je samozřejmě nezaměnitelný C-3PO. Jejich vzájemné popichování, poštichování a dotahování dávalo Star Wars Celebration neuvěřitelně nadnesenou atmosféru. A člověk se těšil, co vymyslí zase příště. Dočkali jsme se tak například živé rekonstrukce stojanu na lepící pásku ve tvaru C-3PO. Ale můj nejoblíbenější moment přišel, když měl Warwick Davis na stage vedle sebe Alana Tudyka, který hrál K2SO. V tom se ozval telefon, ze kterého samozřejmě mluvil Anthony Daniels a upozornil Warwicka, že má vedle sebe falešného droida. Tím samozřejmě myslel to, že K2SO je na rozdíl od C-3PO dělaný počítačovými efekty. Kde se tyhle dva objevily, tam bylo zkrátka a jednoduše o zábavu postaráno. No a poslední věc na mém žebříčku 5 nejoblíbenějších věcí na Star Wars Celebration je rozhodně rozhlasové představení Smuggler's Revenge. V popisku najdete opět odkaz i s časem, protože tohle se musí vidět. Jedná se o velmi zajímavý a velmi zajímavě zpracovaný příběh, takže opravdu vám to nechci žádným způsobem kazit, ale opravdu ta práce těch dabérů, respektive hlasových herců, je úplně úžasná. A vidět takovéhle profesionály je opravdu zážitek. Takže pokud alespoň trochu vládnete angličtinou, pustíte si to, nebudete litovat. No a to je seznam mých nejoblíbenějších věcí, které jsem viděl letos na livestreamech ze Star Wars Celebration, které se konalo v Orlandu. A těch věcí tam samozřejmě bylo mnohem víc, například celá ta zábava s tím kanónem na trička. Nebo ta chvíle, když si jedna paní koupila takovou tajemnou krabičku za pár dolarů, ve které mohlo být v podstatě cokoliv, a otevřela to a zjistila, že tam je vlastně připínací špendlík s Jar Jarem. Nebo když se Chewie začal navážet do Star Treku. A nebo lobování sama Witwera za to, že chce vidět a odvyprávět i druhou půlku Maulova příběhu, čímž samozřejmě myslel to, co se stalo s Maulovýma nohama. Kdyby si to dokázal představit,
představit jako stepové číslo nebo tak něco. A opravdu toho bylo ještě mnohem víc. Je skvělé vidět, jak nás technologie zbližuje a i místa, která jsou tisíci kilometrů daleko, můžete navštívit jenom tím, že kliknete myší. A vy si tak můžete užít Star Wars Celebration i dneska. Stačí se podívat na oficiální YouTube Star Wars. Ale to už je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj holokron a vy víte zase o něco víc.